Vstupuješ do lovcova snu. Vítej do Malovče. Po čem toužíš? průměrné hodnocení 92% a několik ocenění za hru roku. Bloodborne pro PlayStation 4 je pecka, kterou oceňují snad všichni hardcore hráči. Pokud mezi ně patříte, mám pro vás super zprávu. Karetní hra Bloodborne právě vyšla i v češtině. A pokud nepatříte, tak vlastně taky. Je sice brutální, ale užijete si ji, i pokud nejste žádní pařani. Ať už tohle hrozný slovo znamená vlastně cokoliv. Autoři se rozhodli využít jen malé části původní hry, kobek pod Jarnamem, které byly částečně náhodně generované a tím se dá ospravedlnit spousta věcí, absence příběhu či dobrodružství, kooperativní nevraživost, rychlé vylepšování i sbírání vítězných bodů. Důležité však je, že hra zachovává vysokou obtížnost, počítá s častým umíráním, ale nezapomíná ani odměňovat. Jednou si tak budete připadat jak boxovací pytel. Uh a jindy jako dítě v hračkárně. Svět Bloodborne je rozsáhlý a příběh komplikovaný. Schválně se zkuste zeptat někoho, kdo hru dohrál, aby vám ho vysvětlil nebo aspoň představil hlavní postavy. Mohl bych si s vámi promluvit o našem malém uskupení zrozených z krve? Tato karetní hra je ve světě sice zasazena, ale sama nic nevypráví. Používá známé postavy, zbraně a nepřátele, ale na jakýkoliv náznak příběhu nebo budování světa můžete zapomenout. Veškerý zážitek je tak ohraničen vaší výpravou do podzemí a vzájemnou nevraživostí. Pojďme ale ke hře. Tři až pět hráčů se společně vydá do kopky, kde se pokusí zrubat několik monster, bosů a přežít. Tedy Neumírat moc často. stelovci a jdete po krvi. Nebo o zvinách krve. Vítězných bodech, chcete-li. Právě odsud plyne to nejzajímavější. Každý nepřítel má nějaký počet životů. Na kartách v ruce máte zbraně, kterými udělujete zranění. Každé kolo zahrajete právě jednu kartu. Taky se musíte rozhodnout, jestli se souboje účastníte, nebo si dáváte voraz. Jsem připraven. Nebo bych si možná radši trochu dáchnul. Ve skutečnosti však vaším největším nepřítelem není potvora uprostřed stolu, ale spoluhráči okolo. Zbraně se totiž často mohou obrátit i proti ostatním. Tak třeba takový plamenomet zraní všechny, kteří se hrdině rozhodli bojovat se zbraní na blízko. Mnohdy ale stačí, že ostatní zabijí protivníka dříve, než vůbec dostanete šanci si taky bouchnout. Vyplácáte dobrou kartu, nezískáte žádné body a ještě se cítíte na nic. Karetní Bloodborne je silně škodící. Těžíte z toho, když se ostatním hráčům nedaří. Zabijte společně, ale navzájem si pijete krev. Tento aspekt funguje ve hře velmi dobře. Umíráte často, ale zjistíte, že to není zas takové terno. Hlavně tím tedy přicházíte o vítězné body, které jste si nestihli uložit. Na konci kola však naskočíte zpět, navíc posílení novým vybavením, jako je třeba epické mečokladivo. Dobrý! Hra bude neznalým předlohy připadat zvláštní. Ukažte ji někomu a reakce na ilustrace budou asi dvojí. Foj. To je ale milá příšerka. Někdo by se mohl taky podivovat, proč je žeton prvního hráče po každé ze zadu. Ukaž se, stydlivko. U hodnocení komponent jsem trochu rozpolcen. Jo, že to nejkrve jsou parádní. Počítadla životů praktická, ale takové karty jsou na nejvýš obyčejné a desky hráčů jsou zase jenom předimenzovaná počítadla. A největší škoda ovšem je, že všechny ilustrace jsou vzaty přímo z videohry. Hraní funguje, a to především díky elementu blafování a škození. U Bloodborne se budete výborně bavit, pokud máte rádi předlohu, anebo máte rádi konfliktní zábavu. Na druhou stranu, pět finálních bosů a 25 karet protivníků nepřináší kdo ví jakou variabilitu a za 900 hra působí chudě. Zklamání budete taky, pokud od hry s tímto názvem očekáváte dobrodružství, delší herní dobu, anebo komplikovanější souboj. Pokud něco takového chcete, tak asi budete muset hold zase jednou pustit PlayStation.